Krásné odpoledne všem fanouškům kosmonautiky. Zdraví vás Dušan Majer z portálu Cosmonautics.cz u dalšího živě a česky komentovaného přenosu. No a dneska nás čeká start rakety Soyuz 2.1a, která dopraví na oběžnou dráhu kosmickou loď Soyuz MS-25. Zdravím vás všechny, kteří jste si pustili náš přenos. Samozřejmě dobře vím, že počet sledujících v průběhu vysílání roste a většinou kulminuje okolo období startu. V chatu vidím třeba Jirku Hadače, což je kmenový redaktor z přátelného webu elonx.cz, ale zároveň se u nás na Kosmonautixu Jirka stará o subdoménu věnovanou přednáškám o kosmonautice. Samozřejmě zdravím vás všechny, kteří jste se rozhodli, že budete náš přenos sledovat. A samozřejmě Málo kdy to říkám, ale zaslouží si pozdravit také ti, kteří se na nás dívají ze záznamu. Protože dobře, v číslech, která YouTube poskytuje, vidím, že právě v záznamech nabírají ty přenosy nebo ty komentovaná, ta komentovaná vysílání velké množství schlédnutí, často jsou to tisíce, takže i těmto lidem se sluší poděkovat a pozdravit je, byť nám nemohou napsat živě do četu. Když se dostávám k tomu, co se dá dělat živě při sledování přímého přenosu, tak je to třeba hlasování v anketě. Dneska je pro vás opět připravena nesoutěžní kvízová otázka, ten typ vás nic nestojí, nemůžete nic vyhrát ani prohrát, takže není žádný důvod podvádět. No a ptám se vás, jak se jmenuje americký astronaut, který je v záložní posádce dnes startující kosmické lodi Soyuz MS-25? Může to být buďto Stephen Bowen, nebo Randolph Bresnik, nebo Donald Petit, anebo Josh Kasada. Hlasovat můžete až do konce dnešního přenosu, kdy vám oznámím správnou odpověď. Tak, do startu v tuhle chvíli zbývá 13 minut. A to znamená, že my se podíváme jednak na tuhle parádní fotku, která byla pořízená v době vývozu Sojuzu 2.1a na startovní rampu, ale my si teď ukážeme i video, které bylo natočeno během právě už zmíněného vývozu na rampu. A jsou tam zase perfektně vidět různé záběry na raketu při manipulaci při zvedání, takže v rámci tohoto pohledu si můžeme říct pár základních informací o tom, co nás dneska čeká. Nosná raketa Soyuz 21A už před několika lety při vynášení kosmických lodí Progress a Soyuz nahradila dříve používané rakety starší generace. Konkrétně v tomhle případě šlo o nahrazení Sojuzu FG, který se používal právě pro vynášení pilotovaných kosmických lodí. Soyuz 2.1a oproti Soyuzu FG nabízí vylepšený výkon, má také o něco vyšší nosnost. V případě startu z kosmodromu Baikonur se jedná přibližně o tunu a čtvrt. Co se týče dalších změn, tak upgradeu se dočkal řídící systém, který přecházel z analogu na digitál a umožňuje flexibilnější profily misí. Kromě jiného i takzvaný super rychlý letový profil, kterého se dočkáme i dneska, protože Soyuz MS-25, pokud odstartuje, tak by se měl k Mezinárodní kosmické stanici připojit ještě během dnešního večera. No a my to budeme živě a česky sledovat v rámci samostatného přenosu. Dotaz na Dušana, proč Novický nezůstane půl roku, ale jen cirka 10 dnů? Tak, uh, Oleg Novický se bude vracet společně s Marinou Vasilevskou, k tomu se dostaneme, až si budeme představovat celou posádku, ale vychází to z toho, že ten rok na ISS mají strávit Kononěnko a Čup, to znamená, že je potřeba, aby se vrátili dva kosmonauti. No a upřímně řečeno, um, Novický na ISS pobýval relativně nedávno na dlouhodobé misi, takže moc se nedivím tomu, že se do dalšího půlročního pobytu nehrne. Tak, tady můžete vidět transport Sojuzu 2.1a na startovní rampu. Ta raketa je při vývozu prázdná, to znamená, e, není až tak těžká, aby se dala dobře vstyčit. Pohoné látky, kapalný kyslík a letecký petrolej se tankují do nosiče až před startem. Jinak startovní rampa, ze které se dneska letí, 30, 31 6, tak v současné době jediná na Baikonuru, která se používá ke startům Raket Soyuz. Dříve sloužila i historická tzv. Gagarinova rampa 1 5, jenomže ta od roku 2019 leží ladem a její další osud je skutečně ve hvězdách tohle bylo video, které ukazovalo, jak probíhal vývoz nosné rakety na startovní rampu a ještě zbývá přiklopit obslužnou nebo dvě poloviny obslužné věže, aby se technici mohli dostat ke všem místům rakety. No a pak ještě budou následovat dva takové zrychlené filmečky, které ukážou vstyčení a pak přiklopení téhleté obslužné věže v časozběrném režimu. Tak, do startu v tuhle chvíli zbývá 9 minut a 15 sekund právě teď. To znamená, času zatím je ještě dost. Ano, a tady vidíte to, o čem jsem hovořil. Zrychlený záznam vstyčení rakety Soyuz na startovní rampě, odjezd vlaku a přiklopení obou polovin obslužné věže. Ta věž tam v současné době už není, protože technici obsloužili všechno, co bylo potřeba. No, my se teda můžeme podívat na posádku. Jak už tady zaznělo, je to posádka, když to vemu zleva, americko, rusko, běloruská. Jako prvního si představíme velitele kosmické lodi Soyuz MS-25 a tím je ruský kosmonaut Oleg Novický. Je mu 52 let, narodil se na území dnešního Běloruska a absolvoval armádní školu pilotů. Stal se pilotem inženýrem, poté působil také jako pilot instruktor. Celkem nalétal 700 hodin, zúčastnil se i parašutistického výcviku a může působit i jako armádní potápěč. V roce 2009 dokončil výcvik na kosmonauta. No a poprvé letěl do vesmíru v Sojuzu TMA-06M v říjnu 2012, vracel se v březnu 2013 a celkem strávil na oběžné dráze 143 dnů. Jeho druhá kosmická mise byl Soyuz MS-03. V listopadu 2016 startoval, vracel se v červnu 2017 a na ISS strávil 196 dnů. Jeho zatím poslední kosmická mise byl Soyuz MS-18, kdy startoval v dubnu 2021, vracel se v říjnu téhož roku, na ISS strávil 190 dnů a vracel se i s filmaři. To znamená s režisérem, kameramanem, osvětlovačem, zvukářem v jedné osobě, Klimem Šipenkem a herečkou Julií Peresild, kteří tam natáčeli záběry pro film Výzva. Celkem má tedy Olek Novický na svém kontě 531 dnů v kosmickém prostoru. Myslím si, že asi největší pozornost i běžných médií budí Marina Vasilevská, která je 33 let, je to zástupkyně Běloruska. A já jsem sice říkal, že Oleg Novický se narodil v Bělorusku, to ano, ale mm, Marina je prvním občanem samostatného Běloruska. Oleg Novický mm, přijal ruské občanství a je považován za ruského kosmonauta. Marina. Už je zástupkyní samostatného Běloruska. A zatím ještě žádný zástupce samostatného Běloruska na oběžné dráze nebyl. Její kariéra se točí kolem létání, byť teda v nižších výškách. Působila jakožto letuška u běloruských aerolinek a také se od dětství údajně věnovala tanci. V prosinci 2022 byla vybrána společně s dalšími pěti ženami v rámci akce, kterou uspořádala Běloruská akademie věd. A v rámci tohoto programu se měla na oběžnou dráhu dostat žena z Běloruska. Celkem v té skupině byly dvě letušky, dvě vědkyně a dvě lékařky. A nakonec byla po sérii zkoušek vybrána právě Marina Vasilevská. Ten výběr proběhl v květnu 2023, on to samozřejmě ještě bylo ovlivněno tím, že ze Sojuzu e, uniklo chladící médium, který byl připojený k ISS, tím pádem se zpřeházela rotace posádek na stanici, takže nakonec si Marina musí na svůj let počkat o něco déle. Ale teď už sedí v kosmické lodi Sojuz. No a poslední členkou posádky je zástupkyně Spojených států Tracy Caldwell Dyson, její 54 let, rodačka z Kalifornie, vystudovala California State University a věnovala se třeba elektronové spektroskopii. Navrhla a postavila díly pro skenovací tunelový mikroskop s ultravysokým vákuem a proměnlivou teplotou, Vědecky se věnovala povrchové reaktivitě na úrovni molekul, no a protože toho pořád měla málo, tak začala studovat atmosférickou chemii. V roce 1998 byla zařazena do oddílu amerických astronautů. Poprvé letěla do vesmíru na misi STS-118 v květnu 2006, když strávila na oběžné dráze 12 dnů. Její druhá kosmická mise přišla v roce 2010. Bylo to v Sojuzu TMA-18, když strávila na oběžné dráze 176 dnů. No a ten její pobyt byl takový trošičku pestrý, abych tak řekl, protože zrovna v té době se na Mezinárodní kosmické stanici porouchala pumpa chladícího systému. No a právě Tracy Caldwell Dyson společně s Douglasem Wheelockem vykonali tři neplánované výstupy do volného kosmického prostoru, aby tu pumpu vyměnili za náhradní kus, který byl na ISS připraven. To znamená, že tyhle tři výstupy trvaly dohromady 22 hodin a 49 minut ačkoliv původně se vůbec neměly uskutečnit. Ale kosmonauti před startem provádí nácvik výstupu do volného kosmického prostoru a zaměřují se tuším, že na 12 takových těch základních oprav, které mohou nastat a které mohou být potřeba během jejich mise. To znamená, že na to byla připravena. Tracy Caldwell Dyson strávila na oběžné dráze zatím 188 dnů. V tuhle chvíli zbývá do startu lehce pod 3 minuty. To znamená, já se ještě na chviličku přesunu na panel s informacemi pro ty, kteří třeba přišli k počítačům později. Oleg Novický je etnický Bělorus, to je pravda, proto asi dostal tuhle misi po třech dlouhodobých jako takový dárek a zároveň je to symbolické. Můžeme o tom spekulovat, teoreticky ano, ale. Netuším, netuším jestli, je to, jestli je to ten hlavní důvod, nebo jestli v tom hrálo roli i něco dalšího. Jak můžete vidět, dáme si full screen, protože. Tak. Režie nám už nabízí pohledy na startovní rampu kosmodromu Baikonur. Za chviličku se začne odklápět první ze dvou ramen, která jsou zatím spojena s nosnou raketou Soyuz 2.1a. No a následovat bude startovní sekvence, při které dojde k zážehu motorů. Oni ty motory na, nosné, na nosních raketách Soyuz nenabíhají hned, chvilku jim to trvá a teprve až po přibližně 15 až 20 sekundách nabíhají na plný tah a v tu chvíli se raketa může vydat k obloze. Pokud během toho náběhu dojde k jakémukoliv problému, závadě, tak je možné samozřejmě ten odpočet zastavit. No a ještě jsem neřekl jednu důležitou věc, která měla zaznít, a sice, že Soyuz MS-25 je v celé historii kosmických lodí Soyuz. První lodí, při které jsou na palubě dvě ženy. V Sojuzu ještě nikdy dvě ženy najednou neletěly. Tak máme minutu do startu. Pojďme si dát už pomaličku hlasitost nahoru. Bude to potřeba. Vehicle station. Vehicle. And that first umbilical now retracting. The second will retract at about the T minus 15 second mark, initiating engine sequence start. Confirmed. Department 1 has received the report. T minus 20 seconds. Auto sequence initiated. Auto sequence initiated. Command has been issued. Attention. Attention on the launch. Automatic abort of launch has gone through. Prepare to stand down for 24 hours. Copy. Department 30 copy. Department 10 is copy. And the launch has been aborted. No, tak tohle se moc často nevidí. Já jsem to možná trošku přivolal tím, že pokud by nastal nějaký problém, tak je možné startovní sekvenci zastavit. Dámy a pánové, dneska se nepoletí. Máme tady odklad o 24 hodin. To mě zajímá, jak to udělají. K tomu se dostanu za chviličku. Každopádně, zatím nevíme, k čemu došlo, ale. Sojus by dnes startovat podle všeho neměl. Pozemní středisko bude muset celou situaci vyhodnotit, ale v tuhle chvíli to vypadá na odklad o 24 hodin. Samozřejmě bude muset založit nový přenos, protože tady zůstane záznam, já pouze přemenuju název toho videa, aby tam nebylo slovo živě, aby tam bylo záznam, aby bylo na první pohled vidět, že start neproběhl v plánovaném termínu. Um, abych trošičku rozvedl tu myšlenku. Um, jsem zvědavý, jestli vzhledem k tomuhle odkladu, nebo jak to bude dál, protože dneska večer má startovat Falcon 9 s kosmickou lodí Dragon 2, která veze nebo poveze zásoby na mezinárodní kosmickou stanici. To, pokud by dneska Soyuz odstartoval, tak by to bylo v pohodě. Ale protože by se připojil několik hodin před startem Dragonu. Ale teď jsem zvědavý, jak se to naplánuje, protože Mít dvě lodě na příletu ke stanici není úplně běžné. Asi dokonce nejsem jistý, zda k tomu někdy došlo. Takže je možné, že se třeba start k Dragonu odloží, aby startoval až po Sojuzu, a nebo se naopak Sojuz posune, protože bude záležet na tom, o jak závažnou chybu šlo. No je to zajímavé. Je to každopádně neobvyklá situace, protože jak už zaznělo i v chatu, ruské starty jsou většinou vyhlášené tím, že odkládají jen velmi zřídka. Takže zatím netušíme, co k tomu odkladu vedlo. Zřejmě byl nějaký problém, který zaznamenali počítače, možná mohla být jedna z hodnot lehce mimo standardní Parametry. Ano, zatím uvedli odklad 24 hodin, ale to se říká vždycky, nebo ve většině případů. Oni samozřejmě je jisté, že teď nemohou startovat, to znamená, že raketa bude odtankována. Na rampu se přesunou technici, kteří provedou kontrolu a ti zjistí, kde byl problém. Pokud je to nějaká drobnost, tak tam třeba vymění nějaký, nějaký drobný díl. Nebo provedou třeba aktualizaci softwaru, to by se všechno dalo stihnout za 24 hodin. Pokud by však byl problém závažnější, tak by se mohlo odkládat i o více dní. Ale s to samozřejmě nechci předbíhat, protože všechno bude záležet na tom, co se zjistí při té inspekci na startovní rampě. E, ano, přesně jak píše pan Zeman. E, to, že se palivo odčerpá, to už jsem říkal, posádka normálně z kosmické lodi vystoupí úplně stejně, jako, z ní, jako do ní nastupovala, a vrátí se zpátky do řekněme, budovy, kde probíhá oblékání skafandrů, tam si ty skafandry vysléknou. A připraví se pravděpodobně zítra. A vidím, vidíte sami, že kolem rampy už se pohybují první pracovníci. Takže vypadá to, že inspekce se blíží. No každopádně, dneska se nepoletí, to je jisté. To už bylo oznámeno. Starty ke Mezinárodní kosmické stanici mají okamžité startovní okno, to znamená, dneska ten start nebude. Kdy naposledy odložili start Sojuzu na ISS? Přesně vám to neřeknu, ale vím, že už jsem to zažil. Už jsem to zažil. Bude to tak, já nevím, 4-5 let třeba, ale stalo se to. Není to úplně časté, ale stává se to. A teď, se pustím, teď si dovolím jednu spekulaci. On to měl být super rychlý letový profil. To znamená, připojovat se měli po třech hodinách. Když k podobné situaci došlo minule a startovalo se druhý den, tak možnost superrychlého letového profilu padla, protože tam k tomu, abyste uskutečnili superrychlý letový profil, připojili se k ISS 3 hodiny po startu, tak potřebujete naprosto přesně naplánovat start vůči přeletu stanice a když startujete o 24 hodin později, tak už to není úplně optimální. To znamená, že je možné, že vzhledem k tomuto odkladu dojde k přechodu na standardní v podstatě dvoudenní přeletový profil. To znamená, nechci předbíhat, počkejme si na oficiální vyhlášení, ještě to možná s těmi starty a připojováními kosmických lodí k Mezinárodní kosmické stanici bude, e, bude zajímavý. Pane, pane Prokopiči, e, pokud chcete astronauty nazývat klauny, tak si dejte timeout třeba tak na prozatím minutu, a kdybyste v tom pak pokračoval, tak bych samozřejmě musel přistoupit k nějakým trošičku tvrdším postihům. Ono je nějaké riziko, kdyby jim měli dokovat dvě lodě USS, Soyuz a Dragon, nebo co to má letět. Ehm, neříkám, že je to riziko, ale je to komplikace. A pozemní střediska se většinou snaží podobným komplikacím předcházet. Plánuje se další vylepšení rakety Soyuz, o kterých víme. Soyuzy se určitě budou vylepšovat, budou přivývat i nové varianty nosných raket Soyuz. E, některé jsou už v přípravě, ale civilní ruská kosmonautika na tom v současné době není zrovna moc dobře. To znamená, že ty termíny a plány jsou takové trošičku na vodě. Máme tady dalšího kolegu z redakce Tomáše Pojezného. Bohužel Tomáši přišel si na konec přenosu, protože nosná raketa Soyuz 21A dnes neodstartuje. Start se odkládá nejdříve na zítřek. Já se ještě schválně podívám, jestli v chatu jsem si nevšiml nějakého dotazu. Jaký byl v historii nejstarší astronaut, který byl ve vesmíru? John Glenn, kterému bylo 77 let. Letěl tehdy na americkém raketoplánu a ta jeho mise byla součástí lékařského výzkumu, jak na lidské tělo, nebo respektive na stárnoucí lidské tělo, účinkuje kosmický let. Protože John Glenn byl ve velmi dobrém stavu. Z hlediska zdraví, když absolvoval svůj první let při své, řekněme, nejslavnější misi, když se stal prvním Američanem na oběžné dráze a pak další desítky let se udržoval ve skvělé kondici. Tak, no a. Orel odložen na rok 2026, je to možné, ale ty odklady tam budou možná ještě častější. Uh, kamera určitě jednak zkresluje vzdálenost, ale na druhou stranu um, v Rusku bývá takovýhle postup, neříkám, že úplně běžný, ale není to až tak nestandardní. Tak, uh, jak píše pan Davidek CZ, John Glenn letěl na STS-95 na Discovery. Tak, bylo mu 77, teda, to už jsem říkal. Dobře, tak jo... Uh, my teda budeme muset založit nový přenos, jak už jsem avizoval, protože tady zůstane záznam, aby si to každý mohl pustit. Hrozí v tahle fázi něco posádce Sojuzu, než se odčerpá palivo, například nečekaný zážeh motoru, nebo to není možné. Vyloženě, že by se zažehly třeba motory na raketě, tomu bych úplně nevěřil, ale může tam nastat třeba nějaký problém s integritou, Nosiče, v tom případě je stále aktivní záchraná věžička, která by kosmickou loď odnesla pryč od rakety. Ale to je relativně nepravděpodobné. Říká se, že každý, kdo vyletí nad 100 km, má nárok si říkat astronaut. Samozřejmě u turistů je to diskutabilní, koho se nazývat astronautem. No, teď už se to řekněme tak trošičku zorganizovalo, že k tomu, aby člověk mohl být astronautem, tak by měl e, se nějakým aktivním způsobem podílet na zajištění bezpečnosti kosmického letu. To znamená nebýt tam vyloženě jako pitel brambor, který se nechá jenom vynést nahoru a zase dolů. A nejsou nějaké novinky za posledních 48 hodin k testu Super Heavy Starship. Za posledních 48 hodin si myslím, že asi ne. Uh, jak chtějí odčerpat palivo na druhém stupni, když se to rameno nepřipojilo? No se připojí. Samozřejmě musí se připojit, když je odpojené, tak to nepůjde. Ano, autobus tam už přijel, takže všechno se připravuje. Pokud budete chtít sledovat, myslím si, že NASA TV bude pokračovat ve svém přímém přenosu a my budeme ten náš pomaličku ukončovat. Já bych vám chtěl všem moc krát poděkovat za to, že jste tu byli. V době maximálního zájmu jsme tu měli 537 souběžně připojených přehrávačů. Skvělé číslo, moc vám za to děkuju. A teprve až teď si všímám, že v chatu jsme měli ještě dalšího kolegu z redakce. Je tady Ondra Šamárek. Ondro, omlouvám se, že jsem si tě nějak nevšiml. Až teď jsem si všiml, že jsi tady napsal zprávy. Každopádně, zbývá nám ještě vyhodnotit dnešní nesoutěžní kvízovou otázku. Do příštího přenosu si to bohužel nemůžeme ponechat, protože YouTube umožňuje ty ankety pouze po dobu 24 hodin. Takže, ptal jsem se vás, jak se jmenuje americký astronaut, který je v záložní posádce Sojuzu MS-25. Mohl to být buď to Stephen Bowen, tomu jste dali 21% hlasů, nebo Randolph Bresnik ten získal 26% hlasů, nebo Donald Petit, který získal 31% hlasů, a nebo Josh Kasada, který dostal 21% hlasů. Celkem se do nesoutěžního kvízu zapojilo 179 lidí, kterým tímto děkuji. No a ještě si počkám pár sekund, jestli se náhodou neobjeví ještě nějaký opozdělec, který by chtěl zahlasovat. Přibývají tam hlasy, už 181, ale máte poslední sekundy. Ukončuji hlasování, 182. <laughs> ukončuji hlasování a jakmile YouTube napíše výsledky do četu, tak můžu říct, že správná odpověď je Donald Petit. Vy, kteří jste patřili mezi 31 správně hlasujících, tak vám gratuluju. A my samozřejmě budeme muset přeložit i plánovaný přenos z připojení kosmické lodě Soyuz MS-25. Na konkrétní termín startu si zatím ještě počkejte, protože, jak jsem říkal, bude se muset analyzovat, kde došlo k problému, jak mu pro příště zabránit. To znamená, možná se poletí zítra, zhruba ve stejném čase, anebo může být ten odklad i o více dní. Ale nepředbíhejme. Počkejme si, co nám řeknou oficiální místa. Ale zatím stále platí, že dnes večer bychom měli být svědky startu kosmické lodě Dragon 2 na misi CRS 30, kterou vynese Falcon 9. Ale, jak jsem říkal, uvidíme, jak to ještě bude v souvislosti se Sojuzem. Nechme se překvapit, a i v tomto případě platí, že se vyplatí sledovat. Informace z oficiálních kanálů, ze kterých to pak my přebereme na náš web a na naše sociální sítě. No tak jo, ještě jednou moc díky za to, že jste tu byli. Speciální poděkování mám pro kolegy z redakce Cosmonautixu. Měli jsme tady Ondruša Marka, byl tady Tomáš Pojezný a taky tady byl Jirka Hadač, kmenový redaktor z, pta, z přátelného webu ElonX.cz. No a mimochodem krásně, teď můžete, já vám dám ještě full screen, když už to máme pěkně v záběru, jak se ty obě dvě poloviny obslužné věže daly pěkně do pohybu a jak se začínají vracet do vyzvednuté pozice. Tak, Budete samozřejmě, jak už jsem říkal, moci sledovat na vysílání na SATV. Náš přenos pomaličku končí a budu se na vás těšit u nějakého dalšího živě a česky komentovaného přenosu, ať už to bude dnešní plánovaný start Falconu 9, anebo odložený start Sojuzu 2.1a s kosmickou lodí Soyuz MS25, anebo cokoliv jiného. Chystáme třeba Delta 4 Heavy na její poslední misi. Tak jo, mějte se krásně a u nějakého dalšího přenosu se budu těšit zase. Naslyšenou.